Sraz hodnotím pozitivně, myslím si, že tady na sraze panuje dobrá atmosféra a vlastně cílem tohoto srazu bylo se připravit na Euro, který nás čeká za týden, takže doufám, že to dopadne dobře a že se to s holkama užijeme. Myslím si, že nervozita tu trošičku panuje, ale myslím si, že s holkama, až vlezeme na hřiště, tak to spadne a bude to dobrý. Čekám mě cesta domů, kdy se vlastně ještě soustředím na školu. Čekají mě ještě dolazovat nějaké známky a ještě jeden trénink a pak už cesta na Euro. Tyhle 4 dny hodnotím moc dobře. Zápas byl dobrý, dobrá příprava na Euro a moc se těším. Náročný to bylo hodně, hlavně fyzicky, ale odpovídalo to těm zápasům, co budeme hrát na Euro, takže já si myslím, že to bylo dobrý utkání. No tak teď budu 3 dny odpočívat, nabírat síly na Euro a potom už máme sraz ve čtvrtek. Já si myslím, že to bylo velice povedené soustředění. Měli jsme vlastně 4 tréninky, které byly, si myslím, odmakané a hodně nám jako pomohly se zblížit do toho Eura a připravit se. Pomohl nám i vlastně ten zápas, co jsme včera absolvovali s klukama. Byl hodně jako podobný tomu, co nás čeká na tom Euru, takže si myslím, že jsme jako dobře připravené. Tak v nejbližších dnech ještě musím dokončit známkování ve škole, tam mě čeká ještě jeden velký test, takže pak už budu mít vlastně volno, budu se proběhnout, tréninky už v klubu bohužel nemáme, takže větší jako přípravu do Eura už nemůžu mít, tak aspoň se proběhnout a zaposilovat. Určitě bych to zhodnotila pozitivně, vyzkoušeli jsme si mnoho standardních situací a taktické pokyny od trenérů jsme dostali. A už vlastně všichni vylížíme to Euro a moc se těšíme. Utkání hodnotím kladně, bylo to pro nás to byla dobrá zkouška právě na to Euro. A bylo tam vlastně plno věcí, které jsme splnili, ale také tam bylo pár negativních momentů, ale poučíme se z toho a zvládneme to. Jenom pozitivně, protože hlavně jsem rád, že jsou holky zdraví, vesměs kromě jedné, ale doufám, že i ta se dá dohromady. Takže celý ten kemp měl smysl velký a jsem za to hrozně rád. No. Jsem spokojený hodně, protože aspoň ty holky, které teďka v tom měsíci neměli šanci hrát žádný přípravný utkání, tak si zahráli vesměs všechny a byl to skvělý zápas, by jsme prohráli, ale ten potom byl výborný a hodně to připomínalo ten zápas na Euro, který nás čeká, takže spokojenost. A pevně věřím, že to, jak jsem to říkal jednou, že s tím se máme teďka tady a dneska končíme, tak přijedeme zase ve čtvrtek, sejdeme se s těma stejnýma holkama. Tak teďka pondělí, tedy středa, holky půjdou zpátky do klubu, kde by měli nejvíc odpočívat, protože potom nás čeká to 12-denní minimálně, doufám, náročný mistrovství Evropy a potom se slezeme ve čtvrtek, kde uděláme trénink a v pondělí hrajeme první zápas, takže budeme trénovat a potom klasický režim, tak jak na kvalifikacích.